Dobrý den a vítejte zpět, vítejte u dalšího videa. Vidíme se už po sedmé a to jsme přesně v polovině. Jo? Máme celkem 13 setkání, 6 už je za náma, 7 teď probíhá, 16 ještě čeká. Takže co jsme zažili? Co bylo v těch prvních 6 setkáních? V těch prvních 3 setkáních jsme pracovali s derivací, s rychlostí změny. Když mám nějakou veličinu, která se mění nějakou rychlostí, tak jsme dokázali určit, jaká je okamžitá rychlost té změny. Proč? K čemu je nám to dobrý? No, třeba všechno, co se děje kolem nás, všechny procesy, které probíhají v přírodě, které nás zajímají, já teda pro zjednodušení říkám všechny fyzikální děje, tak fungují tak, že to, jaké jsou okolní veličiny, které mají do toho jevu co mluvit, tak to determinuje, jak rychle, přesně teď v tom okamžiku, ten děj probíhá. Jo? Čili určují okamžitou rychlost. Však jsme se taky ukázali několik různých modelů, reálných situací, kde figurovala rychlost. A ta byla matematicky vyjádřena pojmem derivace. Kromě toho jsme ještě třeba tu derivaci dokázali využít k dalším kejklům, jako je třeba maximalizace nebo minimalizace funkce, hledání lokálních extrémů, nebo lokální aproximace funkce, to znamená nahrazení nějakého vztahu, který je třeba komplikovaný nějakým jednodušším. Kromě lineární aproximace ještě aproximace polynomem, Taylorova aproximace. A tady tyhle věci se dají využít i naopak, že ne. Z okamžité rychlosti odhaduju budoucnost, co bude, ale z několika po sobě jdoucích okamžiků odhadují okamžitou rychlost. Nejjednodušší je vzít průměrnou rychlost na časovém okamžiku od teď do nějakého budoucího stavu, dopředná diference, ale ukázali jsme si i rafinovanější postup, centrální diferenci. Rafinovanější v tom smyslu, že je potřeba udělat víc práce, použít Taylorův polynom druhého stupně, ale ten výsledek je přesnější. Potom ve čtvrtým a pátým setkání jsme se zabývali opačným problémem, že jsme měli zadanou rychlost, jakou probíhá nějaký děj, a hledali jsme funkci, která by mě dokázala říct, jak v kterém okamžiku budou hodnoty té měnící se veličiny. Jo? Čili vlastně to, jak kdyby jsme z údajů na tachometru rekonstruovali polohu automobilu. To se dá udělat jedině v případě, že ta rychlost nezávisí na té měnící se veličině. Jo? Ale poradíme si i v případech, kdy ta rychlost změny nějakým způsobem souvisí přímo s tou měnící se veličinou. Jo? Typicky třeba chladnoucí káva v hrníčku horkým, tak ta rychlost, jakou se snižuje teplota, tak ta souvisí i s tou teplotou, protože je uměrná rozdílu teploty v hrníčku a teploty tady v místnosti. Tak to mě připomíná, že vás zase vyzvu, ať si uděláte pohodlí, ať si uděláte nějaký ten nápoj voňavý, teplý, kafe, čaj, co kdo má rád. Najděte si nějaký klidný koutek, ať tu následující hodinu a něco prožijeme bez nějakého velkého rušení, ale nemusíte v kuse zvinout celý video. Klidně si dejte pauzu, já do toho videa potom časem vložím časové značky, aby se vám dobře orientovalo, prostě ať to studium máte příjemné, tak nějak se zařiďte. No a ty případy teda, kdy, abych to nezakecal, tak ty případy, kdy rychlost, jakou se mění nějaká ta teplota, rychlost, jakou se mění nějaká ta veličina, souvisí i s tou veličinou, tak ty se nazývají diferenciální rovnice a naučili jsme se je řešit v 6. týdnu. A teď v 7. týdnu na chviličku opustíme ten relativně složitý svět derivování a integrování, kde se pracuje s funkcemi a jsou nějaká speciální pravidla, kterých je aspoň pro začátečníka hodně a trvá, než si člověk zvykne.
a vrhneme se na něco jednoduššího, mnohem jednoduššího. Vrhneme se na klasické sčítání a násobení čísel. Jo? Ale pozor, nepůjdeme zpátky do nějaké té druhé nebo třetí třídy. Budeme tady tohle dělat s mnohorozměrnými veličinami. S veličinami libovolné dimenze. Těm veličinám budeme říkat vektory, a když pracujeme v dvou nebo v trojrozměrném světě, to znamená třeba studujeme desky nebo v prostoru nějakého tělesa, tak se zdá, že by nám mohly dvou a trojrozměrný vektory stačit, což je dobrá idea. Já jenom řeknu zhruba, k čemu nám ty vektory budou. Tak mám tady kus dřeva, co jsem našel, a tam jde vidět, doufám, že to jde hezky vidět, to, co na tom dřevu nejvíc obdivujeme. Nějaká krásná kresba toho dřeva, nebo tady ze zadní strany to je možná lepší vidět. Jo? A tady ty směry, ty jsou pro to dřevo z fyzikálních důvodů strašně zajímavý, protože v těch směrech se jinou rychlostí, jinak ochotně, můžeme třeba z začátku říct, vede vlhkost nebo teplo rychleji. Jo? Čili je to, jak kdybych měl třeba tady takový nějaký cestičky, takový nějaký dálnice v tom dřevu, nějaký preferovaný směry. Jo? A my když třeba máme směr, kterým klesá teplota takovýto, tak u homogenního materiálu, což by mohl být třeba nějaký materiál, kde jsou náhodně rozmístěny jednotlivé stavební dílky, třeba korek, tak tam přesně v tom směru, v kterém klesá teplota, tak i teče teplo. Nebo když by to byla pro vlhkost, tak přesně v tom směru, v kterém klesá vlhkost, tak teče nebo dochází k difuzi vody, čili tím směrem se přemísťuje voda. Jo, ale u toho materiálu, který má nějaký charakteristický směry, tak to tak není. Když by třeba tady k tímhle tím směrem klesala teplota, tak tady ty cestičky to strhnou trošičku do svého směru, čili když bude tady tímhle tím směrem podnět, pokles teploty, tak ta odezva by mohla být třeba nějak tímhle tím směrem. Jo, bude to prostě víc ve směru těch cestiček. Ne úplně, ale částečně. No a to znamená, že my třeba budeme potřebovat mít nějaký nástroj, který vektor, který míří jedním směrem, otočí do trošičku jiného směru a udělá i něco z jeho velikostí. Tak to je přesně to, k čemu my dneska směřujeme. No dneska. Dneska a na dalších dvou přednáškách. Jo, celkem tři přednášky budou věnované partii matematiky, která se nazývá lineární algebra, a tam tady tohle to všechno je, a z toho důvodu, který jsem tady vyložil, nás to zajímá. Tak ještě je tady otázka teda, proč nám nestačí dvou nebo trojrozměrný vektory. Ty dvou nebo trojrozměrné vektory si můžeme představit jako souřadnice v dvou nebo v trojrozměrném světě, čili to jsou uspořádané dvojice nebo trojice. Myslím si, že každý třeba, kdo pracoval s GPS souřadnicema, což je asi skoro každý, když něco hledal na mapě, tak má zkušenosti s uspořádanými dvojicemi čísel. V prostoru to je to stejný. Proč potřebujeme třeba uspořádaný pětice nebo obecně entice? Jo? Proč potřebujeme třeba mít i vektory, které mají tisíc komponent, jo? Čili jsou z tisíce dimenzionálního světa, když takový svět nemáme s ním nějaké praktické zkušenosti. Tak ono to může být jenom čistě matematický obrat. Jo? Představme si třeba, že máme nějaký nosník, tak já jsem si vzal tady špejly a že tady na koncích, jak jsou ty mý palce, tak to je podepřený a nějakým způsobem se to dochází k deformaci. Jo? Čili působí na to nějaká síla v různých bodech třeba, jo? Nebo třeba jenom uprostřed, to je v celku jedno. A my chceme sledovat odezvu toho nosníku. Tak jak to udělat? Tak jedna možnost je modelovat ten průhyb jako funkci proměnné x, když x bude třeba tady v tomhle směru. To je strašně složitý. Jo? To je tak složitý, že to je prakticky nerealizovatelný. Tak si můžeme vybrat nějaký uzlový body
a budeme sledovat výchylku v těch uzlových bodech. Jo, takže třeba tady, kde mám ty prsty, tak tam by mohly být ty uzlové body, tady, kde jsou ty palce, tak tam se to ani nehne, čili bych stav toho nosníku dokázal aspoň zhruba popsat uspořádanou dvojicí čísel. To bude výchylka tady a výchylka tady. Jo. Kdybych to chtěl přesněji, tak vezmu čtyři prsty, jeden, druhý, třetí, čtvrtý a mám uspořádanou čtveřici. Jo. Kdybych to chtěl ještě přesněji, tak vezmu tady 10 uzlových bodů, v každém bude teda nějaká výchylka a mám uspořádanou desetici, ani nevím, jak by to bylo správně česky. Mám prostě uspořádanou entici čísel, kterých je 10 a tohle z toho je možný chápat jako vektor z 10 rozměrného světa. Jo? A když jsou detailnější informací, tak těch bodů, které já sleduju, tam může být klidně milion. A hned máme teda vektorový, nebo hned máme svět obrovské dimenze, budeme tomu říkat za chviličku vektorový prostor. Potom ještě my se naučíme nějaké obraty s těmi vektory a s nějakými zobrazeními, které nám zprostředkovávají to, že se jeden vektor zobrazí na druhý, těm budeme říkat matice, funguje tam něco jako maticový součin, tomu se dostaneme dneska na přednášce, ale tady khle tu ideu s tím nosníkem, já jsem na jaře rozpracoval takového kratičkého motivačního videa, kde potom figuruje i to maticové násobení, tak já to vložím jako jeden z prvních komentářů tady k tomuhle z tomu videu na YouTube. Tak tam se potom na to můžete kouknout. Jo, protože není nic horšího, než když si člověk myslí, že ten aparát k ničemu nevyužije. Naopak, my každý z těch pojmů strašně moc potřebujeme, aby jsme dokázali pochopit takové jednoduché věci, jako co se děje ve dřevě, ať už jsme teda výrobci kytár, anebo výrobci třeba grilovacích špejlí, anebo jenom za oknem mám hromadu dřeva, nebo jenom teda potřebujeme nějakým způsobem namodelovat, jak optimálně vysušit dřevo, aby se nekroutilo. Tak přednášku máme na obvyklém místě, video jste viděli, že ten odkaz ještě nefunguje, protože to teď zrovna točíme a trošku to ještě zvětším, ať z toho máme větší zážitek. Tak a začneme vektory a operacemi s vektory. Jak už jsem tady naznačil, tak vektory budeme brát, jakože to jsou uspořádány entice, no nějakých rozumných objektů, jo, třeba čísel, ale klidně by mohlo být i funkcí, prostě objektů, mezi kterými je definováno sčítání a násobení reálným číslem. Množinu všech takových uspořádaných entic budeme nazývat vektorový prostor, jeho komponent nebo jeho prvky toho vektorového prostoru nazýváme vektory, ty jednotlivé čísla v té uspořádané entici nazýváme složky, nebo já budu možná někdy říkat komponenty toho vektoru a to kolika rozměrný, nebo kolik tam těch čísel v té entici je, to n, tak to se nazývá dimenze toho těch vektorů, nebo toho vektorového prostoru, té množiny všech vektorů. Pro praktické psaní je výhodnější ty vektory psát ne do řádku, ale do sloupce, či tady jsou řádkový vektory, tady jsou sloupcový vektory a my pochopitelně teda musíme nadefinovat i nějaká pravidla, co se s tím dá dělat, aby jsme jenom neměli nějaké označení pro n čísel. Takže tady v té definici vektorového prostoru je definováno, jak se vektory sčítají a násobí konstantou. Dělá se to takzvaně po složkách. Jo? To znamená, že když mám tady první složku vektoru A1, tady je první složka toho vektoru dalšího B1, tak první složka jejich součtu bude součet A1 plus B1. Jo? Podobně to bude A2 a B2, když sečtu, dostanu A2 plus B2, tak to bude druhá komponenta toho součtu. Tomu se říká po složkách. A násobení konstantou, taky po složkách, že tou konstantou se vynásobí každý prvek toho vektoru. Krásně si myslím, že to jde vidět tady na tomhle příkladě. Když máme vektor 1, minus 2, 1 a minus 1, 5, 2,
Tak když ten vektor druhý vynásobíme třema a přičteme k tomu vektoru prvnímu, tak dostaneme 1 minus 2, 1 plus, a teď trojkou násobíme tady tohle 100, minus 3, 15, 6. Jo? Trojkou násobíme každou komponentu. A sčítáme. Jo? To znamená, že první komponenty spolu, druhý komponenty spolu, třetí komponenty spolu. Teď už jde vidět ta výhoda toho zápisu do sloupcového vektoru, že to je vlastně, jak kdyby to bylo v jednom řádku. Jo? 1 plus 3 krát minus 1. Jo, minus 2 plus 3 krát 5, to je tady. A 1 plus 3 krát 2, to je 1 plus 6, čili 7. Když bychom k nějakému vektoru trojrozměrnému přičetli vektor, který má všechny komponenty nulový, tak se ten vektor nijak nezmění. Jo, třeba 0, 0, 0 plus 1, 2, 1 dá 1, 2, 1. Tak tomuhle z tomu se říká nulový vektor a je to neutrální prvek vzhledem k sčítání. Když sečtu nulový vektor s jakýmkoliv jiným vektorem, tak ten vektor se nezmění. Vy pojmy vektor znáte už z geometrie nebo možná z fyziky určitě, když se pracuje s vektorovými veličinama, tak si asi vzpomenete tady z těch předmětů, že když to chápeme geometricky, tak ty vektory se sčítají velice hezky jako orientované úsečky. Jo, že začátek jedné přineseme do konce druhé, čili tady když sečtu ten černý, červený a zelený vektor, tak dostanu ten vektor modrý. My to potřebovat teda nebudeme, protože nám nebude stačit dimenze 2 nebo 3. My budeme potřebovat vícrozměrný vektory a tam tady tohle to postrádá smysl, protože kdo z nás si dokáže představit desetirozměrný prostor jinak, než že to je uspořádaná desetice čísel. Ale co je rozumný, tak z Pythagorovy věty plyne, že délka vektoru, který má komponenty U1, U2, je odmocněná z U1 na druhou plus U2 na druhou, že ty komponenty umocním na druhou, sečtu a ten součet odmocním. Takhle je definovaná délka vektoru, nebo někdy se říká norma vektoru. Tohle se dá rozšířit i do toho desetirozměrného nebo n-rozměrného světa. Jo? Čili tady si odsud aspoň odneseme tu zmínku o délce vektoru, že se dá nějakým způsobem zobecnit i do prostoru vyšší dimenze. Tak tady v další definici mám nadefinovanou věc, která je poměrně důležitá, když potřebujeme nějakým způsobem pracovat s vektory. Tak to, že ty vektory násobíme čísly a ty výsledky navzájem sčítáme, to je celkem obvyklé, čili tahle operace dostala zase svůj speciální název, aby jsme to vždycky nemuseli nějak slovně dlouho opisovat. Říká se tomu lineární kombinace. Když mám napsat nějakou lineární kombinaci, tak musím mít zadaný vektory, dejme tomu, že by to byl ten vektor 1, 2, 1 a třeba ještě vektor 7, 6, 5, aby to bylo kompatibilní, to znamená, když tady jsou tři komponenty, tak já tady potřebuju taky tři komponenty, aby tam každá komponenta se sečetla se svým kamarádem. A pak musí mít ještě zadaný nějaký čísla, třeba, já nevím, 9 a 3. A když ty čísla použiju jako koeficienty, které mě pronásobujou ty vektory, a musím teda ještě říct, ke kterému vektoru patří ta 9, ke kterému ta 3, tak to je asi jasné. Tak tady tahle operace se nazývá lineární kombinace vektorů 7, 6, 5 a 1, 2, 1 s koeficienty 9 a 3. Obecně nemusí mít do té lineární kombinace jenom dva vektory, ale libovolný počet, čili tady mám lineární kombinaci k vektorů. Musím mít zadaných těch k vektorů a aby ta lineární kombinace byla jednoznačně určená, tak musím mít zadaný i k čísel. Jo, a vždycky to odpovídající číslo vynásobím s tím vektorem a ty výsledky sečtu a ten výsledek bude zase nějaký vektor. K čemu mě to je dobrý? No tak už třeba lichoběžníkový pravidlo, to znamená pravidlo, který umožňuje aproximovat určitý integrál, tak je možný vlastně chápat, jako že to je nějaká lineární kombinace, protože já si můžu třeba říct, že
y0, y1, y2 a tak dál, že jsou vektory, vektory dimenze 1, jednorozměrný vektory, či vlastně jenom číslo. A to 1, 2, 2 a tak dál, 2, 1 jsou koeficienty, případně teda by se ty koeficienty ještě mohly vynásobit tím h a půl. A tady tahle lineární kombinace potom dává odhad tady k toho integrálu. A nebo naopak, jo, můžu si říct, že tady mě chybí v tom součinu, nebo tady součin žádný nevidím, jo, ale y0 si můžu představit, jako že to je 1 krát y0. Jo, čili když tady ten součin mermomocí chcu, tak tady bude 1 krát y0, tady bude 1 krát yn a to 1, 2, 2 a tak dál, až na konci bude 2, 1. To budou vektory a y0, y1, y2 a tak dál budou koeficienty, s jakýma se to bere do té lineární kombinace. Jo, a zase ta lineární kombinace potom, až když se vynásobí tím h půl, tak dává odhad tady pro ten integrál. Velice podobně to funguje i třeba pro odhad derivací, ať už třeba prvních nebo druhých, ať už pomocí centrální diference nebo dopředné diference, tak tady máme zase něco podobného, jak jsme měli v tom lichoběžníkovém schématu nebo v tom lichoběžníkovém pravidlu. Máme vlastně nějaký dvě funkční hodnoty vynásobeny tímto a tímto. A zase je to možné chápat jako lineární kombinaci. Buď to tady tyhle ty zlomky, tento a tento jsou ty vektory a ty funkční hodnoty jsou koeficienty, funkční hodnota s minusem, anebo naopak, jo, ty funkční hodnoty jsou ty vektory a tady toto a minus 1 polovina h jsou ty koeficienty. A analogicky pro druhou derivaci a úplně stejné by to bylo i pro dopřednou diferenci. Tak, když tady v té lineární kombinaci, kterou tady mám, tak ty koeficienty budou oba nulový, tak ten výsledek ani nemusím počítat, to je na první pohled jasný, ten výsledek bude nulový vektor. A teď je otázka, jestli se pro zadaný vektory dá ten nulový vektor dostat jenom jedním způsobem, anebo jestli existuje ještě i nějaká jiná možnost. Jak najít teda nějaký dvě čísla sem a sem, aby ten výsledek byl roven nulovému vektoru. Jo? A ukazuje se, teď nám asi není jasný proč, ale ono to pak vyplyne, ukazuje se, že znalost odpovědi na tuhle otázku je strašně důležitá, protože potom něco podobného platí nejenom pro ten nulový vektor, ale i pro další vektory. A to třeba ukazuje, že ty vektory, které tady jsou, tak jsou rovnocenná náhrada jednotkových vektorů ve směru osy x a ve směru osy y v tom smyslu, že libovolný bod nebo libovolný vektor z toho příslušného vektorového prostoru dostanu jako lineární kombinaci a to jediným možným způsobem. Jo? Čili dá se zavést něco jako souřadnice i s jinými základními vektory, než je jednotkový vektor ve směru osy x a jednotkový vektor ve směru osy y. A tady tyhle ty úvahy vedou k pojmu lineární závislost a nezávislost vektorů, takže v případě, že existuje jenom jedna jediná možnost, jak dostat se zadané množiny vektorů nulový vektor, a to ta možnost, že všechny koeficienty jsou nuly, tak v takovém případě těm vektorům říkáme, že jsou lineárně nezávislé. A když existuje aspoň jedna nějaká jiná možnost, tak ty vektory jsou lineárně závislé. To znamená, že se nedají použít k tomu, že pomocí nich nadefinuju souřadnice, protože ty souřadnice by nás buď nezavedly do všech bodů, anebo by nebyly určeny jednoznačně. Tady je pár tvrzení.
kdy se dá na první pohled poznat, jestli zadané vektory jsou lineárně závislé nebo nezávislé, ale obecně to je velice složitá věc. Vyžaduje to řešení nějaké soustavy lineárních rovnic a naučíme se později. Teď se možná koukneme víc na to, co jsem tady ukazoval v souvislosti s tou kytarou, nebo v souvislosti teda spíš s těmi charakteristickými směry ve dřevě, a to je po otočení vektoru. Tak představme si, že máme tady na obrázku souřadnou soustavu kartéskou vodorovně osa x jisto osa y, E1 bude jednotkový vektor ve směru osy x, E2 jednotkový vektor ve směru osy y. Tak, když bychom tady tento vektor pootočili o úhel teta v kladným smyslu, jo, to znamená tady v tomhle tom smyslu, takto nahoru, tak proti směru hodinových ručiček, tak z definice funkcí sinus kosinus z jednotkové kružnice dostáváme pro ten pootočený vektor souřadnice to 0,1 se přetransformuje, pardon, E1 nejdřív na ose x, pak na ose y, čili 1,0 se přetransformuje na kosinus teta a sinus teta. Jo, a podobně 0,1, to je jednotkový vektor v tom druhém směru, ve směru osy y, se pootočí a tady vlastně musím k tomuhle tomu přidat ještě 90 stupňů, tak kosinus teta plus pi půl a sinus teta plus pi půl. Sinus, nebo kosinus teta plus pi půl a sinus teta plus pi půl, to můžeme pomocí goniometrických vzorečků upravit a to znamená, že když to uděláme, tak ten pootočený vektor E2 tak bude mít souřadnice minus sinus teta a kosinus teta. A to znamená, že oni ten vektor F2 třeba se dá zapsat jako minus sinus teta krát jednotkový vektor ve směru osy x plus kosinus teta krát jednotkový vektor ve směru osy y. Jo, a podobně ten vektor F1. Jo, stačí si za to E1, E2 dosadit. Já to třeba zkusím udělat. Kosinus teta E1 je 1, 0. A potom sinus teta. A E2 je 0, 1. Jo, tady to mám sice napsané jako řádkový vektory, ale na počítání se to líp hodí mít jako sloupcový vektory. Čili to bude kosinus teta krát 1 a kosinus teta krát 0 plus sinus teta krát 0 a sinus teta krát 1. Jo, a když to sečteme, tak máme kosinus teta plus 0, čili kosinus teta v první komponentě a sinus teta v druhé komponentě. Tak to je přesně tady tohle místo. A podobně pro to F2. Jo, čili dokážu ty pootočené vektory zapsat jako lineární kombinace těch zadaných vektorů E1, E2. Jo, a v přednášce z diferenciálního počtu, nebo ve cvičení z diferenciálního počtu, vlastně v obojím. V přednášce jsem to říkal, že to platí a že se to dokáže ve cvičení a ve cvičení se to pak dokázalo, tak tam se ukazuje, že když ten úhel je malý, tak sinus toho úhlu je přibližně stejný, jako je ten úhel a kosinus toho úhlu je přibližně 1. Jo, to znamená, že pro malý úhly se tady tohle dá přibližně zapsat tímhle tím způsobem. A to je zase o poznání jednodušší a pro nás to je strašně cenný, protože díky tady k tomuto vlastně my dokážeme popisovat deformace, vlastně odezvu nějakého tělesa na silové působení, protože většinou, když na nějaký objekt působíme silou, tak ta odezva je malá, jo, dochází tam jenom k mírné deformaci. Takže tohle my využijeme třeba při studiu deformací.
Další pasáž, kde budeme vlastně, kdy využijeme lineární kombinaci, bude ne otáčení vektorů, ale nějaký přepínání stavů. Já tady mám takový jednoduchý v literatuře stokrát zmíněný, stokrát obehraný příklad s přepínáním stavu při jako modelu migrace, ale můžete si třeba představit něco jiného, tak krajináři třeba si můžou představit přepínání stavu v krajině rozparcelované na různé kousičky, hodně vody, málo vody, střední vody, jo, nebo cokoliv jiného. Pro takovou jednoduchou představu, představme si, že máme velikost populace ve městě a na venkově, dejme tomu, že na začátku 60% populace je ve městě, 40% na venkově a každý rok se někdo přestěhuje z města na vesnici a někdo z vesnice do města. Takže jsou nějaké odhady, v jaké intenzitě tady ta migrace těmi jednotlivými směry probíhá. Dejme tomu, že 95% obyvatelů města zůstane, 5% se stěhuje na vesnici a na venkově zůstane 97% a 3% se stěhují do města. Jo? To znamená, že já když to rozložení populace rozdělím, že 0,6, 60% je ve městě a 40% je na venkově, tak tohle to bude rozložení té populace na začátku. A potom v jednom roce, po té, co proběhne ta migrace, tak z těch 0,6 jenom 95% zůstane ve městě a přidají se k tomu ti, kteří se přistěhovali. Jo? Čili 3% z té populace na venkově. A na venkově zůstane 97%, čili 0,97 krát ta velikost té populace na venkově, to tam zůstane. A přidá se k tomu ti, co se přestěhují z města na venkov, čili z těch měšťáků 5%. Jo? A tady teda přirozeně teď vzniká lineární kombinace vektorů, který tady popisují tu migraci a tady jsou ty komponenty toho vektoru, který popisuje to počáteční rozložení. Jo? Čili tady vlastně po jednom roce ten výsledek, kolik procent bude populace ve městě a kolik na venkově, tak je vlastně nějaká lineární kombinace a tohle to můžeme postupně opakovat dál a dál a je to teda jakýsi přepínání stavu, říká se tomu Markovův řetězec. Tak aby jsme to přepínání stavu a nějaký další kejkle kolem toho dokázali co nejefektněji popisovat, tak si musíme zavést ještě jeden pojem, matice. Matice bude zase nějaký objekt, který je složený z relativně rozumných komponent. Zase důležitý je, aby mezi těma komponentama bylo definována operace sčítání a násobení reálným číslem. A maticí budeme rozumět takový obdélníkový schéma. Dejme tomu, že pro začátek by třeba ty komponenty mohly být čísla, čili čísla zapsaná do takového obdélníkového schématu. Když řekneme, že chci mít maticí, která má m řádků a n sloupců, tak tomu říkáme někdy matice řádu m krát n. Zapisujeme takto, když ty komponenty jsou reálná čísla a to znamená, že bychom mohli mít třeba matici, co já vím, 2, 3, 1, 1, 7, 6. Tohle je matice, která má dva řádky a tři sloupce. A když se chceme odvolávat na jednotlivé komponenty, tak pro matice si většinou vyhradíme označení pomocí velkých písmen. Čili když tohle to bude velký A, tak komponenty označujeme příslušným malým písmem a tady budou dva indexy, řádkový a sloupcový. Čili tady třeba ve druhém řádku a třetím sloupci je tohle to číslo, šestka. Jo? Tohle to je první řádek, tohle to je druhý řádek a v tom druhém řádku mám první sloupec, druhý sloupec, třetí sloupec, jo, šestka. No,
Jo, čili takhle se odkazujeme na prvky matice. Když ten počet řádků a sloupců je stejný, tak se ta matice nazývá čtvercová, jinak se nazývá obdélníková a ty prvky, které mají stejný řádkový a sloupcový index, tak se nazývají prvky hlavní diagonály. Ono to dá líp vidět, když máme tu matici teda čtvercovou. Čili já tady nějakou čtvercovou napíšu takhle a dvojka, sedmička, nula, to jde z rohu do rohu, tomu se říká prvky hlavní diagonály. Tak. Pro ty matice definujeme operace sčítání matic a násobení matice číslem stejně jako u vektorů. Jo? Definuje se to po složkách. Čili to zase až tak moc zajímavá operace není. Třeba pětinásobek té matice A, to by byla matice, která vznikne tak, že se každá komponenta tady vynásobí pětkou, to znamená máme 10, 15, 5, 5, 35, 5 krát 6 je 30, 35 minus 5, 0. A kromě toho můžeme definovat ještě sčítání, zase po složkách, když budeme mít matici B, třeba která bude obsahovat, ať to mám jednoduchý, tak samý nuly, jenom tady dole v rohu bude stovka. Tak to znamená, že já tady k té dvojce mám přičíst nulu, k té trojce taky nulu, k té jedničce taky nulu, čili ten první řádek se nezmění, druhý řádek taky ne, ten poslední řádek bude mít na posledním místě 0 plus 100, to znamená stovku. Jo, po složkách je potřeba tam uhlídat vždycky ty odpovídající komponenty. A doteď teda to je v celku jedno, jestli ty čísla mám uspořádaný do obdélníku, anebo všechny do jednoho sloupečku, nebo všechny do jednoho řádku. Jo? Čili doteď moc nevidíme rozdíl mezi maticí a řádkovým vektorem nebo sloupcovým vektorem. Ten podstatný rozdíl je u další operace, která tady na této množině se definuje, a to je maticový součin. My dokážeme matice i násobit, nebo máme definovanou operaci násobení a ta není až tak úplně jednoduchá. Jo? Takže vysvětlíme si nejdřív na příkladu, si ukážeme, jak se matice násobí. Tady to nemám napsaný nic, tak to napíšu tady. Tak je tomu vlastně věnováno dost místa i v tom cvičení, ale pro jistotu, ať to máme víckrát. Když násobíme matici s jinou maticí, tak já nejdřív ukážu případ, kdy ta druhá matice má jenom jeden sloupeček, kdy to je sloupcový vektor. Tak potom ten výsledek je lineární kombinace vektoru té první matice, jo, tady je mám, kde tady toto, sedmička a dvojka, to budou koeficienty do té lineární kombinace. Jo, a sedmička, první číslo v tom sloupci, bude patřit k prvnímu vektoru, dvojka k tomu druhému vektoru. Jo, takže když se to potom spočítá, tak máme 7 krát 5 je 35, plus 2 krát 2 plus 4, 35 plus 4 je 39, 7 plus 10 je 17 a 49 plus 6 je 55. Takže to je ten jednodušší případ, kdy vlastně ten maticový součin je jenom zápis vlastně nějaké lineární kombinace. První matice má tady toto jako sloupce a ty koeficienty tvoří sloupec té druhé matice. A když ta matice B má víc sloupců, tak se prostě jenom tady k tohlensto, či ta lineární kombinace, přepočítá s jinými koeficienty z toho druhého, třetího, čtvrtého, pátého, šestého sloupce a vznikne druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý sloupec té matice, která je součinem. Té problematice násobení matic je věnováno i cvičení 8.1. Tam si to ještě teda ukážete, v tom videu vysvětlíte. Já bych tady ještě upozornil na to, že když ta matice druhá, která se používá k tomu násobení, tak má v každém sloupcu jenom jedno nenulové číslo. To znamená třeba, když ta matice je diagonální, že má nenulové číslo jenom v hlavní diagonále a mimo hlavní diagonálu nuly,
tak tady ta lineární kombinace vlastně se počítá extrémně dobře, protože skoro každý vektor až na jeden vynásobím nulou, to znamená, že on se tam neuplatní a jenom jeden z těch vektorů, či tady třeba první vektor se vynásobí jedničkou a zbytek tam nebude. Druhý vektor se vynásobí trojkou a zbytek tam nebude. A když potom dojdu ke třetímu sloupci, tak jenom třetí vektor se vynásobí čtyřkou, čili třeba ten součin B krát C bude mít ve třetím sloupci čtyřnásobek tady tohoto. Ve druhém sloupci bude trojnásobek tady tohoto a v prvním sloupci se jenom překopíruje ten první sloupeček. Ten maticový součin má zajímavé vlastnosti v tom smyslu, že třeba není komutativní. Jo? Když máme A krát B pro matice, tak jednak to B krát A by vlastně ani vůbec nemuselo být definováno. Jo? Protože by nám nemusel ladit počet sloupců a počet těch koeficientů, který my potřebujeme použít. Jo? Ale i když to definováno je, třeba když ty matice A a B jsou obě čtvercový, tak tady není zaručeno, že platí rovná se. To zase uvidíte ve cvičení v tom příkladě. Jo? Což je velice zajímavá vlastnost a teď se teda je otázka, jestli nám to až tak moc vadí, nebo jestli se na to dokážeme povznést. No, trošku to vadí, ale dokážeme se na to povznést. Co by byl úplný průšvih je, když by záleželo na uzávorkování. A to naštěstí nezáleží, ten maticový součin je asociativní. Platí asociativní zákon. A krát B v závorce vynásobenost C je stejný jako A krát B vynásobenost C, když to A, B, C jsou matice. Jo? Čili tam ty závorky můžeme vynechávat, nepsat tam a nemůže dojít nedorozumění. Taky se dají roznásobovat závorky, ale díky té nekomutativitě musíme odlišovat, co stojí v součinu nalevo a co stojí v součinu napravo. Jo? Čili máme vlastně na rozdíl od práce s reálnými čísly levý a pravý distributivní zákon. Jo? Roznásobování zleva a roznásobování zprava. Když roznásobujeme zprava, tak ta matice, kterou roznásobujeme, musí stát v tom součinu vždycky napravo. Když je matice krát číslo krát matice, tak tady to je jednoduchý, tady ten komutativní zákon funguje, protože to číslo jenom prostě vynásobí každý prvek té matice. Někdy potřebujeme mít u násobení neutrální prvek. Jo? Třeba když potřebujeme v takovémhle výrazu vytknout x, tak potřebujeme tady mít součin x krát něco. Jo? Tady ten součin si můžeme vynutit, když to 3x na druhou napíšeme jako 3x krát x, ale tady žádný součin není. Jo? A my víme, že si ho tam můžeme vpašovat použitím jedničky. Protože 1 krát x je vždycky x a té jedničce se říká neutrální prvek. Jo? A díky tady k tomuhle z tomu triku se potom dá to x vytknout. A ukazuje se, že něco podobného by se nám hodilo i u matic. A tady to funguje, prosím vás, taky pěkně. A tím neutrálním prvkem je matice, která se nazývá jednotková matice. Je to matice, která má v hlavní diagonále jedničky a mimo tu hlavní diagonálu nuly. A je to matice, která je čtvercová a má ten správný počet řádků a sloupců, aby to násobení bylo definováno. Jo? Proč to funguje? Tak když jsem okomentoval to, jak se násobí s diagonální maticí, tak se třeba v tom videu o pár desítek vteřin vraťte, tak tady vlastně je speciálně případ diagonální matice, která ještě navíc má v té diagonále jenom jedničky. To znamená, že když já mám nějakou matici 3x3, dejme tomu, že by to mohla být třeba matice, kterou teďkom napíšu, tak když to vynásobíme s tou maticí jednotkovou v tomto pořadí A krát I, tak to znamená, že nejdřív mám vzít jednou ten první sloupeček a ty ostatní nulakrát, čili ten první sloupeček jenom opíšeme. 5, 1, 7. Potom máme vzít tyhle koeficienty 0 krát první plus 1 krát druhý plus 0 krát třetí, čili vlastně jenom 1 krát ten druhý sloupeček, 2, 5, 3. A potom tady
nulakrát první, nulakrát druhý a jedenkrát třetí. Čili tento nebrát a jedenkrát ten třetí. 1, 7, 8. Jo? Čili ta matice se nám překopírovala sem. Úplně stejně, ale dalo by to zase třeba trošičku práce, se to dá ukázat i pro součin v opačném pořadí. My si ukážeme potom nějakou rychlejší cestu. A třeba tady to přepínání stavů mezi obyvatelstvem města a vesnice, který je tady zapsáno pomocí lineární kombinace, tak to se teď dá vlastně zapsat pomocí maticového násobení, že mám matici, která je tvořena tedy tímhle s tím sloupcem 0,95, 0,05, 0,03 a 0,97. Tohle by mohla být nějaká moje matice, jak si ji označím, ať to mám stejně jako tady, tak matice A. A tady tento součin je vlastně ta matice A krát vektor 0,6, 0,4. Jo, to je vlastně to počáteční nastavení, že 60% je ve městech a 40% na vesnici Q0. A dohromady z toho vyjde, jak to bude vypadat po jednom roce. Jo, jak to bude vypadat po dalším roce. No, zase stejně. Jo, čili vlastně ten výchozí rok se vezme to Q1 a spočítá se, jak to bude vypadat po jednom roce. A když ten proces bude pořád stejný, že pořád to stejné procento migruje jedním druhým směrem, tak to vlastně odpovídá zase vynásobení tou maticí A. A takhle máme rekurentní vzoreček a když teda násobíme dál a dál a dál, dejme tomu až třeba do nekonečna, nebo když to uděláme k-krát, tak vlastně je to stejný, jak kdyby jsme to Q0 vzali a k-krát to zleva vynásobili z maticí A. A když se to třeba nějakým způsobem potom už ustálí, to znamená, že A krát to rozložení po já nevím kolika letech bude dávat to stejný, tak to vlastně znamená, že ten systém je ve stacionárním stavu, že jsme našli nějaké rozložení, ke kterému to konverguje. Tohle to uvidíme taky, že je důležitý nejenom třeba u stěhování a modelu migrace, ale taky v tom materiálovém inženýrství, když potřebujeme popsat materiál, který má nějakou strukturu, jako třeba dřevo, který má nějaký význačný směry. Tu ukázku výpočtu, to myslím, nepotřebujeme, čili tohle je zápis těch Markovových řetězců pomocí maticového násobení. Maticové násobení a vlastně nějakou obdobu těch Markovových řetězců můžeme využít i v biologii, když máme nějakou věkově strukturovanou populaci, tak vlastně jak mě běží čas, tak se může brát, že vlastně těm jedincům se přepíná stav, že jsou zase o rok starší, nebo když budou třeba jedna věková skupina, pak druhá, pak třetí, tak prostě po určitým počtu let z dětí se stanou adolescenti a potom dospělí a potom třeba staří. Tady na tomhle je založen takzvaný Leslieho model populace nebo modelování růstu populace pomocí Leslieho matic. Bylo to odvozeno pro samice v populaci potkanů, ale dá se to rozšířit teda tak v podstatě na jakoukoliv věkově strukturovanou populaci a tady je teda ten model, že když mám věkové rozložení třeba v tomhle roce, tak v tom následujícím roce to dostanu jako nějaký maticový součin. To F1, F2, F3, to mě vlastně charakterizuje, jak vzniká ta první věková populace, ta první kohorta dětí, kolik dětí mají
dětí, kolik dětí má ta prostřední věková skupina, kolik dětí má ta nejstarší věková skupina a tohle se všechno posčítá a máme, kolik je v dalším tom cyklu dětí. A z těch dětí se potom s nějakou pravděpodobností stanou dospělí, protože ne každý se třeba dožije, a z těch dospělých se zase s nějakou pravděpodobností stanou ti nejstarší. Zase ne každý se dožije. Už jsme si ukázali, že pomocí lineárních kombinací dokážu vyjadřovat buď první nebo druhou derivaci, takže když třeba tady tento vztah pro aproximaci druhé derivace pomocí třech po sobě jdoucích funkčních hodnot budeme brát tak, že tady k toto jsou ty hodnoty, které lineárně kombinují, nějaký ty jednorozměrné vektory, a tady k tohle to jsou ty příslušné váhy, ty koeficienty do té lineární kombinace, tak se to dá taky zapsat pomocí maticového násobení. A když bychom třeba měli nějaký ten nosník, kde je 1, 2, 3, 4, 5 uzlových bodů a já studuju druhou derivaci, tak by se ta druhá derivace dala odhadnout vždycky v každém bodě pomocí funkční hodnoty tady a těch dvou sousedů, tady díky tomu vzorečku, který máme z Taylorova polynomu, a to se dá zapsat maticově tímhle způsobem. Jo? Dokážeme takhle odhadnout derivaci v druhým, třetím a čtvrtým uzlovým bodě, protože ten první a pátý nemají dva sousedy. Jo, a ta matice, která by to zprostředkovávala, je tady tahlensta, a v materiálovém inženýrství většinou teda potřebujeme nebo preferujeme, když ty matice jsou čtvercový, s těma se líp počítá, tak se tam ještě nějakým umělým postupem, který ale není až tak úplně nelogický, ale nicméně teď bych asi s tím nechtěl ztrácet čas, tak se tam doplní první a poslední řádek, aby to bylo čtvercové, a tady tohle je mimochodem ta matice, která má měla vyjít v úvodní úloze, kdy se seznamujeme se systémem WebWork, tak vám měla vyjít v MATLABu jako výstup takového příkazu. Jo? Čili opravdu, i když bychom potom potřebovali třeba matici 100x100, která má tady tuhle strukturu, jakože občas při tom numerickým modelování potřebujeme, tak zase by to byl výstup jenom jednoduchýho příkazu, kde tady by bylo minus 2, 1 a zatím by bylo, říkal jsem 100, tak to znamená 98, 0, a zase v MATLABu je příkaz, který těch 98, 0 vygeneruje, že to tam nemusíte ťukat a počítat prstem. Tak, když mám matici a násobím tu matici s vektorem, čili vlastně matice krát sloupcová matice, tu sloupcovou matici můžu chápat jako vektor, tak ten výsledek bude zase sloupcová matice, jo, zase vektor. Jo, tady to mám, když to B je, když to B byl, už jsem to smazal, když to B byl vektor 7, 2, tak ten se zobrazil na tenhle ten vektor 39, 17, 55. Když by ta matice A byla 2x2, tak má jenom ty první dvě komponenty, tak ten dvourozměrný vektor 7, 2 by se zobrazil na ten vektor 39, 17. Dvourozměrný vektor se zobrazí zase na dvourozměrný vektor. Když by ta matice A byla 2 matice, 5, 1 a 2, 5, to znamená takhle, když by to bylo. Čili ty matice můžeme chápat jako, že to je nějaký zobrazení, který na vstup má vektor a na výstupu taky vektor. Ukazuje se, že takový zobrazení má spoustu hezkých vlastností, třeba zachovává rovnoběžnost, jo? Nebo zachovává dělící poměr, že půlka
Půlka vektoru se zobrazil se na půlku vektoru, jak to říct? No, když mám úsečku a její obraz, tak polostřed té úsečky se zobrazí na střed toho obrazu. Tohle je velice dobře využitelný, třeba když máte nějakou počítačovou grafiku, nebo když potřebujete udělat nějaké skosení objektu nebo natažení v jednom ve druhém směru, tak matematicky stačí vynásobit nějakou vhodnou maticí. Tady máte v programku Sage, nebo já to tady možná otevřu, tady máte v programku Sage zobrazení dvourozměrných vektorů na dvourozměrný vektory, anebo trojrozměrných vektorů na dvourozměrný vektory. Jo, tady je vždycky ta matice a tady je, jak to dopadne. Tohle je dvojnásobek jednotkové matice, takže ten vzor, ten modrý domeček se zdvojnásobí. Jo. Tady v jednom směru se nic moc neděje, ale v tom druhém směru se to zkosí. Jo, to znamená, že tady modře je vzor a červeně je obraz. Tady máme třeba případ, kdy nám ten obraz degeneruje na úsečku. Tohle by byla matice, která zprostředkovává průmět toho modrého objektu na tady k tuhle tu přímku. Jo, tady je matice, třeba, která reprezentuje pootočení a v podstatě jakoukoliv rozumnou operaci nebo jakoukoliv rozumnou geometrickou transformaci, která zachovává ten střed úsečky a rovnoběžnost, tak dokážeme reprezentovat pomocí nějaké matice. Co je tady? Tady je, myslím, ukázáno to, že to násobení není komutativní. Tady mám zapsané ty matice. Jo? A, B, P, R. A tady mám R krát P a P krát R. To R je matice rotace, to P je matice projekce a tady to mám v opačném pořadí. Jo? Čili raz, dva, tři, čtyři, pět, šest matic. Šest obrázků, jeden, druhý, třetí, čtvrtý a tady je pátý, šestý. Jo? Jeden je nejdřív projekce a potom otočení, to další je nejdřív otočení a potom projekce. Tak jde vidět, že to nedopadne stejným způsobem, ani bychom to tak nečekali. Jo? Ale to nám třeba potvrzuje, že to ta nekomutativnost při násobení matic, že to není nic nelogického. Nic, čemu bychom se měli nějak zuby nechty bránit. Jo? A tady mám zase nějaký vzory, to jsou to několik vzory tady ve 3D. Několik trojrozměrných bodů nebo vektorů uspořádaných trojic, prostě čísel a násobím to s nějakou maticí. Když ta matice má dva řádky, tak ten výsledek je uspořádaná dvojice, to znamená něco v rovině a tady to mám nakreslený. Čili ty mý body, které jsem si tady vygeneroval, tak ty, když se na to kouknu touto maticí, když to touto maticí zobrazím do roviny, tak dostanu něco takovéhohle. Když použiju jinou matici, tak dostanu něco takovéhohle. Když použiju ještě jinou matici, tak dostanu třeba tady tohle sto. Nebo když použiju tuhle matici, tak dostanu tady toto, případně tady toto, případně třeba tady toto. No, čili vidíte, že opravdu to je věc, která je užitečná třeba při zobrazování, protože vám asi došlo, že jsem se snažil teda vygenerovat nějaký 3D domeček pomocí pár bodů a tady ho díky té matici zobrazuju různými způsoby. Je tady důležitý to, že to zobrazení zachovává rovnoběžnost, to znamená, nijak tady do toho nedostanu perspektivu, ale zase nějakým trikem, dá se ten trik najít na Wikipedii, se tam i ta perspektiva dá započítat. Dobře, takže tady od tohoto si myslím, že už můžeme odběhnout. To byla spíš taková zajímavost, kde to využijeme. I
třeba čistě v geometrii. A co pro nás bude velice důležitý, tak to bude ta pasáž, která se týkala otáčení vektoru, to znamená vektor v pootočených souřadnicích, kde to bylo. Tady. Případně tady, před tím modelem migrace jako přepínání stavů. Tak tohle se taky dá zapsat pomocí vhodné matice, a to je matice, která reprezentuje pootočení, tak tomu se říká matice rotace. A tady ji máme. Jo, buď to takhle, anebo když ten kosinus dáme, že pro malé úhly je skoro nerozlišitelný od jedničky a ten sinus je skoro nerozlišitelný od svého argumentu, tak ta matice zdegeneruje, vlastně, nebo se zjednoduší tady k na toto, a tomu se říká matice malých rotací. Tak teď už možná, kde se to teda využije v tom materiálovém inženýrství. No, v materiálovém inženýrství se to využije, když ten materiál má nějaký charakteristický směry a v těch má výrazně odlišné vlastnosti než ve směrech jiných. Čili si to můžeme třeba představit, jako že máte třeba brázdy na poli a tímhle s tím směrem v těch brázdách teče voda mnohem ochotněji než napříč těma brázdama. Jo? Právě matematický popis tady tohohle z toho je založený na maticích, protože to vlastně funguje jak to, co jsem tady ukazoval na tom dřevu. Když mám ten směr, v kterým nejochotněji ten materiál vede, dejme tomu třeba vodu, tady tento, a ten hnací podnět by byl takhle, tak můžeme si třeba představit, že ta voda se dává do pohybu ne difuzí, ale gravitací. Jo, a tady jsou vlastně kdyby nějaký ty rýhy. Jo, takhle je to z kopce, teď na té nakloněné kytaře, a ta voda nepoteče tímhle s tím směrem, když by tady byly takhle udělané rýhy v tom podélném směru, ale stáčelo by se to trochu těma rýhama. Jo? Nepoteče to ani přesně ve směru těch rýh, protože ta gravitace to tlačí přece jenom z kopce, tak něco mezi. Jak moc mezi, to záleží na tom, třeba jak hluboký jsou ty rýhy, jo? Čili jaký je rozdíl mezi tím směrem, v kterým ta odezva je intenzivnější, v kterým ten materiál vede ochotněji, a tím směrem napříč. A teď se naučíme hledat ty směry těch brázd, i v případě, kdy to není tak trapně jednoduchý, jakože nevidíte třeba tu kresbu, nevidíte tu vnitřní strukturu. Tak, aby jsme tady tohle z toho mohli udělat, tak já si musím ještě něco přinést, takže dám na chviličku pauzu. Tak, už jsou tady zpátky. Tak, donesl jsem si dřevo. Materiál, který má takhle podélný směr, je to nařezaný v tom podélném směru. A když já ten materiál otočím, třeba takhle, nebo takhle, nebo takhle, tak pořád podélný směr bude takhle vodorovně. Ten podélný směr, to je ten směr, v kterým ten materiál vede nejochotněji, no třeba teplo. Jo? Tak představme si teď, že já bych tady tento konec měl horký, tak já na něm budu pořád držet ruku, budu to zahřívat rukou, a ten druhý konec by byl studený. Tak když ten materiál otočím takhle, tak pořád vodorovně je ten podélný směr a pořád ten konec, který je horký, na kterým držím ruku, tak je pořád ten stejný. Jo? A teď je otázka. Může se stát třeba, že by tok tepla byl takhle ze šikmu? Uvědomme si, že ten materiál vlastně, když ho takhle otočím,
tak on ty své charakteristické směry má pořád stejný, jo? Čili je to vlastně stejný materiál. Jo? I tady k tu horkou stranu mám pořád stejnou. To znamená, že tady tohlensto a tohlensto, to je vlastně úplně stejný příklad, jo? Úplně stejný děj musí probíhat. Jo? Já tady mám teda, protože jsem to něco používal, tak je tam z jedné strany vyvrtená díra, tak toho si nevšímejte, mějme fakt jenom ten materiál. Jo? Čili toto, tady zahřívaný a vodorovný je podélný směr, je stejný jako tady tohlensto. A teď je otázka, jestli by třeba ten tok tepla mohl fungovat takhle, jestli by to teplo mohlo teď tímhle tím způsobem. No, nemohlo, protože jo, všimněte si, kterým směrem teď ta špejle míří, a když to otočím, tak teď ta špejle míří jiným směrem. Jo? A přitom ty vnější podmínky, ten materiál jsou stejný. To přece by nedávalo smysl. Jo? Ta špejle určitě musí mířit vodorovně, jo? Aby to tady tahle transformace, aby to nijak neměnilo. Jo? To znamená, že pokud tady je horký konec a tady studený, pokud ten podnět je ve směru tom podélním toho dřeva, tak ta odezva musí být taky v tom směru. No a tohle to už nás navede na následující definici. Tohle to nás navede na definici vlastních vektorů. Když ta matice, kterou teď můžu chápat jako nějaký zobrazení, mě nějaký vektor zobrazí tak, že nezmění jeho směr, jo, to znamená, že vodorovný vektor zůstane vodorovný, tak to je případ, který si zaslouží zvláštní pozornost a vektor, který má tady tuto vlastnost, tak se nazývá vlastní vektor té matice a to na kolika násobek se zobrazí, tak to se nazývá vlastní hodnota. Jo? A vlastní směry ve dřevě třeba jsou právě ty anatomické směry dřeva. Tady máme, je krásně nakreslený. Podobně by se třeba u lepenky dali jednoduše najít vlastní směry. Podám si kus lepenky. Tak tady mám kus lepenky, čili jeden směr, v kterým ochotněji ta lepenka by třeba vedla nějakou tu vlhkost, tak je tento, ten druhý směr, tento. A zase takováhle transformace mě zachovává tyhle směry. To znamená, že bych měl úplně stejnou argumentaci, jako jsem měl u toho dřeva. Byly by to pro ten materiál nějaký význačný směry, který si zaslouží pozornost proto, že pokud ten podnět je v tom daném směru, tak ta odezva je taky v tom stejném směru. Jo? A pokud ten podnět je nějakým způsobem ze šikma, když by třeba tady bych to zahříval tady v rožku jenom, tak to znamená, že ten podnět, ten pokles teploty by byl tímhle tím směrem, tak potom už tu vlastnost, kterou jsem tady ukazoval tím otáčením, nemám, protože tohle to už je jiná situace než tady. Jo? Teď je ten podnět takhle a když to otočím, tak je takto. To funguje jenom, když ta transformace mě nemění ani ten materiál, ani ty vnější podmínky. U toho dřeva je to jednoduchý to identifikovat, u lepenky taky, prostě se na to podívám a vidím. Pro krajináře to je složitější, protože bychom museli znát, jak jsou vrstvy půdy a jak je ten materiál vlastně třeba vrstvy půdy, kterýma proudí podzemní voda, tak jak je navrstvený. Což většinou zase až tak úplně do detailů neznáme, protože maximálně můžeme udělat pár nějakých zkušebních vrtů. A ono to tam může být taky třeba trošičku divoký. Ale obecně vlastně v každém materiálu se dají v každém bodě takovýhle, když je to dvourozměrný, tak dva, když trojrozměrný, tři význačné směry najít. A těm se říká právě vlastní směry. A ty jsou strašně důležitý, protože materiálová charakteristika v těch význačných směrech tak je extrémně pěkná. Jo?
je reprezentovaná maticí, která je velice hezká, je reprezentovaná diagonální maticí. To uvidíme ve cvičení, je to jako jeden z příkladů, že když máme matici, třeba 3x3, já tam udělám puntíky, jakože tam budou nějaké čísla, a požadujeme, aby jednotkový vektory ve směru os, to znamená tady tyhle z ty 3, 1, 0, 0, 0, 1, 0 a 0, 0, 1, aby se zobrazovaly na své násobky, tak ve cvičení si ukážeme, že to nutně vede k tomu, že ta matice musí být diagonální. To znamená, že mimo tu hlavní diagonálu určitě musí být nuly. Když chceme zjistit, jestli nějaký vektor je vlastním vektorem matice, tak to je jednoduchý, prostě spočítáme ten příslušný součin, tady kdo je, a když vyjde násobek, tady k nám třeba vyšel dvojnásobek, protože vektor 2, 1, když vynásobíme dvěma, tak dostaneme 4, 2, tak to znamená, že tady tento vektor je vlastní vektor a ta vlastní hodnota je dvojka, protože tady nám vyšel dvojnásobek. Jo, zase se to procvičí v těch domácích úlohách a tam je vždycky i třeba vyřešený příklad, aby to bylo jako na připomenutí, jako takový vzor, co tam hledat. Využití třeba další těch vlastních vektorů a vlastních hodnot je, to je využití, který teda, kdo ho našel, tak vydělal spoustu peněz, vyhledávání pomocí algoritmů Google, tak to vlastně souvisí s vlastními vektory a s vlastními hodnotami a to je asi ten algoritmus, který stál za tím obrovským vzestupem tady téhle z té internetové společnosti. No a na závěru už jenom takový drobnější zmínky. Někdy potřebujeme v matici přeházet řádky a sloupce, tak takováhle operace, která nám přehodí řádky a sloupce, se říká transponovaná matice. Značí se horním indexem T a třeba když máme takovou čtvercovou matici a transponujeme ji, tak to bude matice, která v prvním sloupci budu měnit 1, minus 2, 3, jo, ten první řádek, se stane prvním sloupcem, tady to je, postupně to odťukávám, 0, 1, 3, to bude druhý sloupec, 0, 1, 3 a 2, 1, 9 bude třetí sloupeček. Jo. Dost často se to třeba využívá, když chcou to 1, 0, 0 zapsat jako sloupcový vektor, ale chci šetřit místem, nechci tím zabrat tři řádky, tak se napíše 1, 0, 0 a dá se k tomu horní index T transponovaná. Ještě se tam dost často dělají čárky, aby se tam prostě, když je to napsané jako součást textu, tak aby tam bylo jasný, že to jsou opravdu teda tři komponenty nějakého vektoru. Skalární součin se dá chápat jako skalární součin dvou vektorů, se dá chápat jako nějaké využití maticového součinu a transpozice, protože když máme vynásobit tyto dva vektory, tento a tento, pomocí skalárního součinu, operace známá ze střední školy, na připomenutí vynásobíme spolu první komponenty, vynásobíme spolu druhý komponenty, vynásobíme spolu třetí komponenty a všechno to sečteme, tak to se dá zapsat maticově tak, že vezmeme matici, která má tady tyhle tři čísla, ale v řádku, jo, ne ve sloupci, 1, 2, 3, a tady tyhle tři čísla ve sloupci a vynásobíme to maticovým součinem. Tak nějaký využití pro nás zajímavý té transponované matice bude následující. Tady jsem ještě jednou napsal matici malých rotací, kterou jsem zmiňoval během dnešní přednášky. A všimněte si, že já když vezmu k té matici transponovanou matici, nebo tak ještě od toho odečtu jednotkovou matici, která vlastně
která vlastně charakterizuje identitu, čili zobrazení, který žádným způsobem nemění ty vzory, že obraz je stejný jako vzor, tak když od toho odečtu teda jednotkovou matici, v hlavní diagonále odečtu jedničky, tak dostanu matici, která je vlastně taková ta deformace, která mě z jednotkové matice udělá matici malých rotací, a když tady tohle transponuju, tak dostaneme 0 teta a minus teta 0, pokud to čteme po sloupcích, dostaneme matici, která je rovna té původní matici, jenom vynásobené minus jedničkou. Jo? Ty matice, které jsou rovny své transpozici, tak ty se nazývají symetrické, a ty matice, které jsou rovny své transpozici vynásobené minus jedničkou, tak se nazývají antisymetrické. Jo? Čili třeba symetrická matice by mohla být matice tady tahle sta. Minus 4, 3, 3, 2, protože ty čísla symetricky podél hlavní diagonály jsou stejný. Jo? A antisymetrická matice je třeba tady tahle matice. Ta musí mít v hlavní diagonále nuly, jo, aby mohlo tady tohle platit, tak jediné číslo, které je rovno svýmu minus 1 násobku, je 0. A mimo tu hlavní diagonálu symetricky musí být opačný čísla. Jo? A dá se ukázat, že každá matice se dá napsat jako součet symetrické matice a antisymetrické matice. A jak to uděláme, to je relativně jednoduchý, a zase je tomu věnovaná jedna, myslím, z těch domácích úloh, že vezmeme tu matici a v tomhle případě třeba by to bylo minus 4, 7, minus 1, 2. Vezmeme k ní transponovanou, jo, čili to minus 4, 7, minus 1, 2 budeme číst po sloupcích, a celý se to vynásobí jednou polovinou. Jo, čili co dostaneme, tak to bude jedna polovina krát matica minus 4, minus 4 je minus 8, 7 minus 1 je 6, minus 1 a 7 je 6 a 2 plus 2 je 4, a když se to teď vydělí dvěma, tak máme minus 4, 3, 3, 2. Máme tady tohle. A když bychom to stejné udělali s mínusem, tak dostaneme nějakou jinou matici, když si to připočítáte, dostanete tady tuhle. A tohle se dá udělat pro libovolnou matici. Jo? Čili libovolnou matici dokážu rozdělit na součet symetrické části a antisymetrické části. Symetrická se dostane tak, že tu matici sečtu s maticí transponovanou a vydělím dvěma, a ta antisymetrická, že to odečtu. Je to hodně podobné tomu, co jsme si říkali u parity funkce, že funkce, která je sudá, splňuje tuto vlastnost, funkce, která je lichá, splňuje tuto vlastnost, a že jakoukoliv funkci dokážu napsat jako součet sudé funkce a liché funkce. Jo, ten první zlomek je sudá funkce, ten druhý zlomek je lichá funkce. A říkali jsme si, že to zas až tak úplně úžasný tvrzení není, že sice rozdělíme funkci na součet dvou jednodušších funkcí, které jsou určitým způsobem symetrický, ale že to až tak moc potřebovat nebudeme, ale že to potom využijeme u matic. Tak teď je zrovna ta chvilka, protože tady tohle souvisí s pootočením, jo, protože to má vlastně podobnou strukturu, jako je ta matice malých rotací, nebo spíš to, co z ní zbyde, když odečteme identitu. Jo? Když od matice malých rotací odečteme identitu, tak to jsem tady ukazoval před chvíličkou, zůstane matice, která pro kterou transponování je to též, co vynásobení minus jedničkou. A kde se to teda použije konkrétně? V odvození tenzoru malých deformací. Když si představíme nějaký těleso, který je podrobený deformací, to znamená třeba tady tento krýkl by se mohl zdeformovat tady do tohoto tvaru, tak my jsme si už v
předchozích dílech říkali, že pro malé změny vstupních dat se dá napsat lineární aproximace. A slíbil jsem, že tohle je teda sice škaredý, ale že nabídneme potom nástroj, který nám tohle umožní zapsat jednoduše. Ten nástroj je maticový násobení. Jo? Opravdu, když si to člověk přelouská, tak tady tahle pravá strana, ty dvě pravé strany vlastně, se dají napsat takhle, že tady je sloupcový vektor a tady je matice krát sloupcový vektor. A tahle matice vlastně reprezentuje nějakým způsobem tu deformaci, nebo spíš tu změnu toho tělesa. Ale já teď v té změně toho tělesa potřebuju odlišit nějaký posun, případně pootočení, od deformace, která je daná tím, že to těleso změní tvar. Jo? Čili, že se to třeba, já nevím, tady korková podložka, tak ta může se transformovat takhle, jo? Že to trochu pootočím a trochu ohnu. A to pootočení, to mě nestojí skoro žádnou sílu, jo? Ale to prohnutí, to mě stojí značnou sílu. A já bych potřeboval to pootočení odfiltrovat. No a to se právě dělá tak, že tady k tuhle tu matici si rozložíme na součet té symetrické a antisymetrické části. Ta antisymetrická, ta nás nezajímá, protože ta souvisí jenom s pootočením, to by bylo tady tohle. A ta symetrická, ta nás zajímá strašně moc a určitě to budou výdat často dřevaři, nábytkáři, lidi, kteří pracují se dřevem, protože to vlastně popisuje deformaci dřeva při silovém namáhání. Jo? Určitě to budou výdat i lidé, kteří se zabývají geologií, to znamená, to je blízko ke krajinářství, protože strukturální geologie, geologie struktur, tak ta má vlastně hodně blízko k tomu materiálovému inženýrství, to je v podstatě to stejné, jenom, že se to uvažuje ne pro dřevo, ale pro skály nebo geologické struktury a opět se tam pracuje teda tady s tenzorem malých deformací, který má tady tento tvar. Tenzor, ještě jednou na připomenutí, komu se to vykouřilo z hlavy, je vlastně matice, která v sobě obsahuje ještě něco navíc. Která v sobě ještě obsahuje to, že se hezky transformuje nebo splňuje určitý transformační relace při změně souřadnic. To znamená, že té přírodě je jedno, jestli já osu X volím zleva doprava nebo jestli trochu našikmo. To je k tomu tenzoru malým deformacím. Nábytkáři, dřevaři to uvidí i v Počkajové knížce, i v Horáčkových skriptech. Ještě jsem tady přeskočil to, že transponování matice se hezky chová vzhledem k součinu. Že transpozice součinu je součin transponovaných maticí, ale pozor, v opačném pořadí. Jo? Čili tohle to řeší třeba případ, že my jsme se naučili hezky si zdůvodnit, proč A krát jednotková matice je zase matice A. A když bychom měli I krát A v opačném pořadí, tak z toho vezmeme transpozici. Čili to bude A transponovaná krát I transponovaná jednotková matice transponovaná, tak když ta matice má v hlavní diagonále jedničky a mimo hlavní diagonálu nuly, to se někdy zapisuje takhle, že ta nula se tam udělá velká a je to myšleno jako, že na všechny místa, které zaplňuje, tak patří nula, tak ta matice jednotková, když se transponuje, tak dostaneme tu stejnou matici, jo, čili tady vyjde matice transponovaná krát jednotková, když ta jednotková je druhá, tak jsme si říkali, že ta první matice zůstane. Jo, a teďkom to zase jenom transponujeme, aby jsme se tady toho téčka zbavili. Čili I krát A bude taky A. Ty Markovy řetězce se taky někdy vydají třeba na Wikipedii v transponovaném tvaru. Jo, to znamená, že potom ten součin je ne tak, jak nám vyšel z matematický, ale
naopak ta matice A transponovaná je napravo a tady ty vektory jsou potom řádkový vektory. Záleží vždycky na tom, která disciplína to využívá, jestli sociologie nebo programování. Jo, vždycky je potřeba ctít zvyklosti v tom oboru. Tak a poslední zmínka, to už bude jenom taková motivace k dalšímu našemu konání, k dalšímu našemu tématu. Představme si, že máme tepelně vodivou desku, kde udržujeme třeba tuhle stranu na teplotě 20 stupňů, tuto stranu na teplotě 40 stupňů, tuto stranu na teplotě 30 stupňů, tuto stranu na teplotě 10 stupňů. Jo? A tam dochází k nějakému vedení tepla. Vedení tepla, jsme si říkali, že už vlastně v první přednášce jsme odvodili rovnici vedení tepla v jedné dimenzi, která nám říká teda, jakým způsobem se modeluje ten proces toho vedení tepla. Ve dvou dimenzích k tomu časem taky dojdeme, ale je to složitější. Je to složitější, takže co by se dalo tak jako vymyslet zatím jednoduchýho. Tak určitě, když tomu systému necháme dostatečně dlouhou dobu na to, aby se to ustálilo, tak se teplota tady nějaká ustálí, tady taky, v každém místě té desky. Jo? Já si vyberu nějaký uzlový body, to jsou body, které mě zajímají, proč? No třeba protože z nich dokážu odhadnout, co je tady v okolí. Jo? Když by mě to nestačilo, tak bych si tam ty body třeba navolil hustěji a ještě hustěji a ještě hustěji, ale pro začátek teda takový jednoduchý model, budu tam mít 4 uzlový body. Teď dá se tak nějak odhadnout, že teplota tady v tomhle tom bodě bude ovlivněna těma okolníma bodama, je otázka jak a do jaké míry třeba to bude ovlivněný tady tímhle s tím, ale takový nějaký hrubý model by mohl být, že teplota v tom bodě X1 bude aritmetickým průměrem těch nejbližších sousedů. Jo, čili aritmetický průměr z desítky, z dvacítky, 10, 20, x2 a x4. Jo, a stejně tak bychom odhadli teplotu tady a teplotu tady. Tak to můžeme napsat. Jo, tak ty příslušné 4 rovnice jsou tady. Vždycky je tam 4 sousedí, takže vždycky to bude 1/4 a teď bude součet těch teplot. Já jsem tam rovnou sčítal 10 plus 20, že je 30 a tak dál, čili proto jsou tady jenom 3 hodnoty. Když se tady tohle upraví, tak aby se, že se to vynásobí 4 a ty neznámí se převedou na druhou stranu, tak máme soustavu 4 rovnic o 4 neznámých. Jo? A když bych chtěl ten popis jemnější, tak tady udělám víc těch bodů, hustější nějakou tu síť, jo, než by tady bylo jenom to rozdělené vlastně kdyby takovouhle, takovouhle, takovouhle a takovouhle čarou, ale byla by tam ta síť hustější, čili těch uzlových bodů by tam bylo víc, no ale klidně můžu skončit třeba s milionem rovnic o milionu neznámých. Tak a právě ty prostředky lineární algebry jsou skvělý k tomu, aby jsme dokázali i s takovýma rovnicema pracovat. Jak? No, předně, všimněte si, že tady tuhle tu soustavu můžu zapsat v vektorovém tvaru tak, že to je vektor, který je tady složený z těchto koeficientů 4 minus 1, tady to x1 je 0 krát, čili 0 minus 1 krát x1 plus, teď budou ty cifry tady odsud a tady to x2 je 0 krát x2 a tak dále. Jo, opravdu. Když bych to potom počítal, tady tuhle tu lineární kombinaci, tak mám 4x1 minus 1 krát x2 plus 0 krát x3, čili plus nic, a minus 1 krát x4 rovná se 30. Takže ještě jednou, 4x1 minus x2 minus x4 rovná se 30. To je přesně tady tahle ta první rovnice. Jo, stejně tak pro druhý komponenty mám tu druhou rovnici a tak dál. Jo, dá se tady tahle ta soustava 4 rovnic zapsat jako jedna rovnice, která je vektorová, z vektory. A
tady tohle to taky vlastně jsme si říkali, že ta lineární kombinace se dá napsat jako součin matice a vektoru. Ta matice má tady, tady, tady a tady ty sloupečky, tak tady to mám napsané, jenom jsem tam vynechal ty nuly, což je taky obvyklý. A koeficienty té lineární kombinace x1, x2, x3, x4, tak to budou sloupce tady k toho, té druhé matice v tom součinu. Jo? A ten výsledný vektor to bude tady. Jo? To znamená, že já formálně, když si tady tuhle tu matici označím A, tuhle tu matici X a tuhle tu matici třeba B, tak já mám rovnici A krát X rovná se B, čili je něco jako třeba, když bych to měl pro čísla, 5 krát X rovná se 7. Jo? Což je strašně jednoduchý vyřešit, protože to stačí vydělit 5. Nebo když bych nechtěl dělit 5, tak třeba to vynásobím 1/5. Jo? A x potom bude 1/5 krát 7. Jo? A my si v dalším ukážeme, že dělení pro matice teda, nebo tak, to si neukážeme, ale dá se to vysvětlit, proč dělení pro matice nefunguje. Je to díky tomu, že máme ztracenou tu komutativitu, ale funguje tam něco jako to násobení 1/5. A teď mě to zmizelo. To nevadí, stejně už končíme. Funguje tam něco, jako je to násobení 1/5. Jo? A tím pádem vlastně tady k tuhle tu soustavu, i kdyby to bylo milion rovnic s milionem neznámých, tak já budu umět po prostudování aspoň toho úvodu do té lineární algebry zapsat ve tvaru a krát x rovná se b a spočítat to x. No, a nebude to tak jednoduchý, jako vyřešit rovnici 5 krát x rovná se 7 a že x je 7 pětin, tak úplně jednoduchý to nebude, no ale ani od toho nebudeme moc daleko. Takže to je takový výhled do budoucna. No, dneska to zase bylo o malinko delší, ale myslím si, že jsme se s rezervou vešli pod tu dobu, kdyby jsme se viděli na přednášce, pod tu hodinu a 40 minut, tak hlavně teda se koukněte potom na tu přidruženou domácí úlohu. Já se tam zase budu snažit ty otázky naformulovat tak, aby vás navedli na to, co je tady v této přednášce to nejdůležitější. No a budu se těšit zase příště. Naschledanou. A budu se těšit, až se uvidíme teda v uvozovkách naživo, to znamená přes Teams. Schránou.